Po vítězství v zápech 3-0, Jiskra Domažlice doma 2-0. Zase čistý konto, spokojenost. No, abych pravdu řekl, tak spokojený jsem jenom s bodama. A protože si myslím, že ta hra měla vypadat trošku jinak, ale samozřejmě my v té tabulce potřebujeme především body. Takže dneska klukům malinko prominu to, že úplně nedodrželi to, co jsme si řekli v rámci nějaké hry, ale samozřejmě tou bojovností a sazením a vůlí chtít vyhrávat, s tím jsem samozřejmě maximálně spokojený. Nicméně očekával jsem trošku větší prostor pro náš fotbal a myslím, že dneska nám ho soupeř nedovolil velmi aktivně a měli nás, si myslím, poměrně dobře přečtený a přesto jsme se dokázali prosadit, takže z tohoto pohledu určitě spokojenost. Domažlice jsou v tabulce ne s Bůhdarma tak vysoko, takže je to kvalitní soupeř. Já myslím, že diváci mohli být spokojeni. A zeptám se, v čem nedodrželi naši ty pokyny, které dodržet měli? Ano, tak to jsou takové ty trenerské maličkosti. Já si myslím, že trenér nikdy nemůže být úplně spokojený. Já si myslím, že co se týče defenzívy, jsme dneska pracovali velmi dobře. Soupeř vlastně za celým utkání měl jenom jednu brankovou příležitost v prvním poločase za stavu 0-0. Takže tam si myslím, že jsme to splnili, ale směrem dopředu si myslím, že jsme nebyli tak aktivní, nebyli jsme tak silní na míči, jako jsme obvykle. Samozřejmě je to částečně daný tím, jakým způsobem na nás hrál soupeř, ale myslím si, že tam bychom měli být víc klidnější na míči a měli bychom si ty situace líp připravovat, než jsme si to připravovali. No a čeká nás Králův dvůr, těžký soupeř, nicméně teď jsme se dostali do nějakého laufu trošku. Tak jdeme do Králova dvora vyhrát? Tak já si myslím, že my jdeme do každého zápasu s tím, že chceme vyhrát. Ale Králův dvůr je samozřejmě silný mužstvo, má tam hodně hráčů s Příbrami, takže uvidíme. Abych teďka nechtěl říkat, že tam pojedeme vyhrát. Určitě chceme vyhrát, ale pro nás je asi každý bod důležitý. Máme teď, řekl bych, poměrně se nám daří, tak ještě z toho nedělíme úplně euforii, ale samozřejmě, že jakoby vidíte, že ty hráči si začínají věřit, že si dovolí věci, které si třeba možná na podzim nedovolili a tomu už to jenom prospívá a samozřejmě dobrá atmosféra, takže ano, určitě budeme chtít vyhrát, ale jak to dopadne, to uvidíme. Takže blahopřeju a pěkný Velikonoce. Díky.